Dekompres zkouška. Při zvednutí páky pod volantem. Když přeskočí o zub, neudělá nic. Až za zub potáhnu dál. Vypnu. Páka na motoru. Žádná reakce. Chod páky pod volantem. Spodní poloha. Přeskočení o zub. V této poloze nedělá ještě nic. Až teď se ventily nadzvednou. Tady se pustí dolů. Základní poloha.